Vracet se do Karlových Varů je jako vracet se domů. To je vždycky s radostí, když věci fungují a tady věci fungují. A když sem člověk jede s filmem, tak je to jako takhle. Tady je to taková koncentrace kamarádů a radostí a všeho, ale když ještě člověk tady má jakoby povinnosti, tak je to takový kompletní balíček a to já mám strašně ráda. Jo, že tak člověk sice se hodně věnuje tomu radování, ale mezi tím má povinnosti a to je jako ideální kombinace. Zuzanu, Davida, Dášu, asi lidi, s kterými nás fakt spojuje ten zážitek toho natáčení, který bylo extrémně krásný a zároveň namáhavý a myslím si, že opravdu vztah k Davidovi, který se stal mým dalším dítětem. No, vždycky mi vlastně přijde legrační, že jestli se nemýlím, tak firma Plzeň je starší než naše republika. Čili máme se od ní co učit. Ne, já si myslím, že pro mě znamená jako bezpečí, jistotu, pokojíček. No, tak určitě městský typ. Jako, nebo takhle, může to být příroda, ale musí tam být aspoň nějaká jako cíl, musí být nějaká hospůdka právě, nebo kavárna, nebo něco. Jo, jakože příroda s takovým ostrovem civilizace. Nevím, v karavanu to opravdu musíte mít ty lidi rád, jo, když s nimi chcete trávit čas. Takže zažila jsem 3 týdny s rodinou v karavanu na Novém Zélandu, to bylo bezvadný. Pak 3 měsíce se štábem v karavanu, to bylo náročný. Ale myslím si, že tak si jako třeba zajet, já bych vlastně i s manželem klidně jela karavanem, to bych dala.